Chcete fakt tu pravdu? Já nevím, co to můžu říct. Jestli to chcete vědět, dejte subscribe a like na tohle video a napište do komentáře, chci vědět, jak nejrychleji zhubnout. Pro algoritmus, ne, já vám to povím. Ale není to něco, co byste všichni mohli neaplikovat. Nejrychleji se hubne prostě na pustu a to je prostě fakt. Vy tím vytvoříte obrovský kalorický deficit, tím, že nebudete přijímat kalorie. Stane se co? Vy máte nějaký výdej třeba, já budu mít něco kolem 3000 průměru kilokalorií na den, výdej kalorický, no a když nebudu jíst, tak budu v ten den minus 3000 kilokalorií překvapivě. Wow. A to je za týden kolik? To je 7x3000 kilokalorií. Kolik mají běžně lidi deficit? Většinou 500 kalorií na den. To je kolik týdně? 7x500 kilokalorií. Takže vidíte asi ten velký nepoměr, tu kalorickou bilanci, jak to jako šlapej, co týče z pohledu termodynamiky, která je prostě nedílnou součástí tady té srandy toho hubnutí. Takže ano, opravdu nejrychlejší cestou, jak hubnout, špek, a nejen špek, ale i špek. Ano, i špek, není to jenom voda, obsah střeva a tak dále, ale je to i špek, někde to jako tělo tu energii vzít musí, tak bude právě při půstu, proto jsem to dělal před každýma závodama, proto tak dělám váhu na zápas, proto prostě je to pro mě daleko příjemnější jít, dělat tu formu tímto způsobem, nebo prostě rychleji, bez menšího odříkání, to pro mě i udržitelnější z pohledu toho, že ten výsledek udělám v vozovkách za krátkou dobu a nemusím se trápit půl roku na nějaký dietě. S tím, že teda bavíme se v mém případě o něčem, kdy mám nějakých třeba 80 kg celoročně, pod 80 kg celoročně, prostě sixpack, žilnatý břicho a tak dále, ramena, a pak to jenom potřebuji trošku dotáhnout na závod nebo na zápas, což není asi vaše situace aktuálně, jo? Takže zpět k vaší situaci. Pusty více není super, má to i spoustu potenciálních zdravotních benefitů, zvyšuje to růstový hormon, zlepšuje to regeneraci, vyhladí to pokožku, zlepšuje to spánek, zlepšuje to produktivitu a tak dále a tak dále. O tom si můžeme udělat nějaký video jindy, napište do komentářů, pokud byste takový video chtěli. Každopádně ne každý na to bude připravený a neuděláte na tom celý ten weight loss. Může to být jedna ze strategií, může to být jeden z nástrojů, ale jak už jsem na začátku nastínil, je to o té kalorické bilanci, jo? Což je naprostý základ, který by každý z vás měl pochopit.